jsem rád, že společnost Auto a Mototechna se stala oficiálním partnerem e-pojištění ligy a tímto vám předávám klíče od vaší nové flotily. Já vám moc krát děkuju. Tak já pokud mohu mluvit za klub FK Teplice, tak samozřejmě jsme velice rádi, že tak silný partner, jako je AAA Auto, se stalo partnerem celé ligy. A i my vlastně jsme od vaší společnosti dostali krásnou flotilu takových aut, takže za to moc krát děkujeme. A tvrdím to i o sobě, že jsem dobrý řidič, tak i věřím, že vlastně ty kilometry, které vlastně vašimi auty najedu, tak že to budou kilometry bez nehod. Mám vysněný vůz, je to Audi Q7.